krásná dívka. S Bárou se musí něco stát, lež si to nedělá dobrotu. Tamhle jí máte, čarodějnici. O které koluje ošklivá pověra. Jsem opravdu tak špatná a zlá, jak říkají. Psíná, divinko, to je pravda. Chce pomoci své jediné přítelkyně. Kompliment, slečno Eliško. Nabízí se ti nejlepší ženě v okolí a ty ho nechceš. Když mám ráda jiného. Polehni se na mě, já už něco vymyslím. Romantické drama podle povídky Boženy Němcové. Pověrčivost, závist a zášť. To je vaše víra, naděje a láska. Divá Bára. Ve středu ve 22 hodin na CS Filmu.